Já to jako zaberu tadyhle. Tam nebude 7 tisíc lidí. Já jsem takový možná 3, 4 tam budou. Nebo taky pršelo? Ne. Kudy? Já dám záběr na to. Matičku českou. Super prému, záběr na to, na prostě hrát, to jsem ale to lepší. To potom, až to je okolo. Středou.